Well, sometimes I go out by myself and I look across the water and I think of all the things what you're doing, and in my head and I paint a picture. Stop making a fool out of me. Why don't you come on over, Valerie? Valerie, Valerie, Valerie. Potřebujeme trošku víc energie, potřebujeme se trošku víc probudila. Fuck it. Kašle na ostatní, kašle na ostatní, kašle na ostatní. Vím, jaký to je tohleto, vím, jaký to je. Pak kašle na ostatní, potřebujeme se trošku probudila, dalo to víc energie, já vím, že se mi máš. Já vím přesně, jak se cítíš, víš, já to přesně vím, já jsem byl, tady na to jsem se koukal, bál jsem se jako vůbec nic neřeš. Dám to trošku víc síly, trošku víc energie, pošli to tam, okej? Okej? Okej, tak. Daj si to trošku vyššie. Přesně tak. Trošku vyššie si to daj, tu pesničku. Pomaly padá dášť, čas uniká. Snažím se zachovat svoju tvár, lebo sebe mám unikát. Jediná vec, ktorá sa nedá stratiť, milióny ciest, poň tá uniká. Stačí len zachovat svoju tvár, nahľadnúť do našich tajných skrytých tém. A i keď strácame význam dnes, strácame flow, je to dôkladný príklad, prihľadka snov, túžby sú zrkadlom, odrazia to. Ďakujem. Dobre, díky. Neviem, ale mi pripomínaš niekoho, podľa mňa tuto tohto, čo sedí vedľa mňa. Jak si prišla, jak seš sympatická, jak vypadáš, tak som čekal nieco víc. Ale asi pravděpodobně to bude tvojí trémou, tím, že prostě se třeba trošku stydíš. Jsi absolutně na začátku zpěvácké nějaké cesty, čiže ty začínáš zpěvat. To znamená artikulácia nula, to se musí všechno naučit. Máš hlas na to, aby si byla zpěváčka, ale vůbec to nevíš zatím používat. Máš 16 rokov a o pár týždňů máme další fázu této soutěže. Ak by si chcela naozaj byť dobrá, tak to by si za tých pár týždňov musela urobiť strašné pokroky. Mm-hmm. Si toho vedomá? Jo. Takže ideme na to. Áno alebo nie? Ďakujem. Ne. Katka? Áno. Ďakujem. Ja hovorím áno. Rád si ťa pozriem v divadle. Fakně na sebe, hej? To je fakt normálně dvojče. Elizabeth strhla nielen Bena a vďaka tomu sú jej slzy slzami šťastia.